Dobrý večer. V pravidelném čase je připravena předpověď počasí. Ta pro zítřejší den je přece jenom ještě podmračenější, než jsme předpokládali, ale podobně jako dnes, alespoň částečně se oblačnost protrhávat bude. Polojasná obloha se zase o den posouvá, takže ji čekáme od úterka. Tady je dobře vidět, že méně oblačnosti dnes měl pásek, který sahal od Jizerských hor až na jih Moravy. Právě tam byla chvílemi i polojasná obloha. Na ostatním území se udržovala nízká oblačnost. No a že se na celém území udržovaly teploty pod bodem mrazu po celý den, to je vidět v tabulce. Srážky se vyskytovaly na většině území, ale ne úplně všude. Většinou byly ale i tam, kde se sněžení opravdu objevilo jenom docela slabounké. To potvrzují i meteorologické radary, které vlastně ukazují cíle jenom na některých okrajových místech. A v těchto chvílích srážky víceméně nezaznamenáváme, alespoň na radarech. Meteorologické stanice ale tu a tam nějaké slabounké sněžení ještě registrují. No a podobné to bude i v noci a zítra během dne. Oblačnost, která přichází od západu, patří frontálnímu systému. Ten se ale víc projevuje jižně od České republiky než přímo nad námi. No a můžeme počítat s tím, že i nadále, pokud se do nízké oblačnosti dostanou některé krystalky z těch vysokých oblaků, může se vyskytnout slabé sněžení, ale opravdu jen docela slabounké. Vývoj tlakového, oblačného a srážkového pole pro zítřejší den je vidět na mapě Evropy. Tlaková níže se nejdřív posune nad Itálii a pak bude směřovat do Řecka. Právě tam tedy můžeme čekat v následujících dnech déšť. Sněžení se vyskytovalo především v alpské oblasti. Teď už se i v níži objevují srážky dešťové. No a v teplém sektoru, dokonce v Aténách, čekají zítra teploty skoro 20 stupňů. K tomu ale za chviličku. Teď tu máme střední Evropu a detailní model střední Evropy. Na něm je dobře vidět, že oblačnost na jihozápadě a severovýchodě může přinést slabounké srážky s největší pravděpodobností. Jinak ale počítáme s tím, že oblačnosti ještě zítra bude dost a bude se protrhávat jen přechodně. Noci na úterý by ale mělo výrazněji ubývat. Pro zítřek tedy ještě v průměru polojasno. No a všimněte si, že srážky se budou vyskytovat především jihovýchodně od České republiky a také nad západní Evropou. No a my si prohlédneme samozřejmě i teploty. Zas tu máme ochlazení ve střední Evropě o další 2 stupínky. Minus 4 bude zítra jakýsi průměr. Nad severovýchodní Evropou zůstávají teploty kolem minus 15, minus 16. Jenom připomenu, že to jsou skutečně odpolední hodnoty, takže minima jsou ještě výrazně nižší. No a tady už je předpověď pro dnešní noc. Převládat bude oblačno až zataženo, přechodně ale může být i polojasná obloha. Právě tam, kde se vyjasní nad sněhovou pokrývkou, mohou teploty klesat až k minus 14 stupňům. Častější budou ale minima mezi minus 6 a minus 10. Mírný severovýchodní východní vítr 2 až 5 metrů za sekundu, no a slabonké sněžení se bude vyskytovat spíš ojediněle. Zítřejší den nebude jiný. Převládat bude oblačno až zataženo, přechodně ale i polojasná obloha. No a ojediněle se může vyskytnout slabé sněžení. Minus 6 až minus 2 budou maximální teploty. V tisíci metrech nad mořem na horách budou maxima dokonce jenom kolem minus 10 stupňů. I zítra čekáme severní, severovýchodní vítr a většinou mírnou intenzitu. Biometeorologická předpověď, dvojka, zátěž střední. Znečištěné ovzduší zůstává na Ostravsko-Karvinsku a Třinecku, tedy respektive platí signál regulace, ale musím říct si dobrou zprávu, protože koncentrace tam v průběhu dnešního dne klesaly, takže aktuálně se pohybují do 90 mikrogramů na metr krychlový. Samozřejmě zatím nemůžeme dělat žádné závěry, je pravda, že v následujících dnech se mohou zhoršovat rozptylové podmínky. Zítra čekáme v 17.28 čas západu slunce, no na 50. rovnoběžce a 15. poledníku. No a úterní počasí, polojasno nebo oblačno, speciálně na severovýchodě se mohou vyskytovat slabounké srážky. Minus 8 až minus 12 to budou nejnižší ranní teploty. Při vyjasnění až do minus 16. Minus 5 až minus 1 očekávané maximální teploty. Ve středu bude počasí prakticky stejné. Vidíte, že i tady je největší pravděpodobnost slabounkých srážek, samozřejmě sněhových na severovýchodě. Severovýchodní bude taky vítr 2 až 6 metrů za sekundu. No a čtvrtek a pátek přinesou ještě podobné slunečné počasí, pokud to neskomplikuje nějaká mlha nebo nízká oblačnost. V sobotu potom čekáme, že bude oblačnosti přibývat a v dalších dnech se bude výrazněji oteplovat. Maxima půjdou nad nulu a i na horách se může objevit sníh s deštěm. Dobrý večer.